Ahoj, je 24. března. Nacházíme se na Žižkově boudě. A právě vyrážíme dolů takhle na punk pro účastníky lyžáku 2019. Na punk. Ty pičo! Letošní lyžák se vyvedl nadmíru neskutečně dobře, lépe než jsem čekal. Bylo to fakt super. Bylo to super. Já užil jsem si to peckové, nejlepší kalby, mnohem lepší seznamovák, lyžování, zábava, super kolektiv. Já myslím, že to je slušný shrnutí lyžáku 2019 u Šova Bošeku. My vás máme rádi, tak mějte rádi i nás, uvidíme se zase příště, mějte se, ahoj!